Oli, máš tady konkurenci velkou? Mám. Just like your songs, the beat ain't there, but the words are all wrong. It's time to pack my bags, it's time to just move on. She sang, Johnny, I'm gone, gone, gone. And she was gone. Me and Lee met summer 95 in a burgundy dress, looking fine than a French wine. Another side, she was a schoolboy's dream. I was out of my mind. She was looking fine. She said, you wanna drive me home, but what I didn't know. Jsme jeli 68-kilometrový okruh, trošičku jsme se nudili, jeli jsme po silnici okolo Balatonu, pro nás jestli to nebylo tak záživný, ale diváci byli fenomenální, byli všude. Potom už nás čekala 10-kilometrová RZ-ka, kde už jsme trošku na to šlapali, já jsem měla hlavou, mám před sebou ještě 2 dny, takže jsem to nechtěla rozbít a doufám, že mi to pojede tak, jak mi to jelo dneska. První RZ-tu jsem šetřila mašinu, bála jsem se o stroj, říkala jsem si, drž se v klidu, nikam se nežeň. A tu druhou RZ-tu už jsem na to trošičku šlápla, docela se mi to povedlo, dávali jsme se tam hezký souboje s jedním jezdcem na Kenemu, střídali jsme se v pozicích, 50 km jsme se tahali, ale mě se nechtělo jít v prachu, tak jsem potahla trošku víc, ujela jsem mu a doufám, že se zítra povede tak jako dneska. Hodně těžký. Otočili nám směr a já jsem nevěděla kudy kam, opravdu jsem vyjížděla z tratě, vyháněla jsem pořadatele, dokonce jsem vyháněla i diváky, ale nic se nestalo nikomu, jsem strašně ráda a povedlo se mi to, je to nečekaný.